Pro objednání služeb Flix TV zadejte stránku www.flixtv.cz. Nyní si ukážeme, jak objednat službu Lepší TV s naším atraktivním balíčkem HBO Max Pack. Přejděte na ikonu Objednat. V záložce Smlouva s vázaností vyberte Lepší TV a současně zvolte typ zařízení a interval platby. Výběr vložte do košíku. Nyní máte možnost přeobjednat balíčku Lepší TV, balíček Aktivní a balíček HBO Max Pack, které v rámci vázaných služeb není možné objednat samostatně. Teď právě je vhodná příležitost. Jedná-li se o nové předplatné, nabídneme vám ještě druhou kartu s identickými službami, které právě objednáváte. Vpravo vidíte obsah svého košíku. Pro objednání je třeba potvrdit souhlas s podmínkami služby a objednat. Pro dokončení objednávky se musíte buď přihlásit, to v případě jste-li u nás již registrovaný, nebo registraci vytvořit. Povinné údaje jsou jméno, příjmení a telefonní číslo. Dále vyplníte vaši e-mail adresu, číslo průkazu totožnosti, rodné číslo a adresu trvalého bydliště. Ikonou registrovat svou registraci dokončíte. Děkujeme za pozornost a jsme rádi, že jste s námi, protože Flix TV je prostě lepší.